Já jsem pozvání do show Jana Krause přijal velice rád. Jestli správně počítám, tak jsem tady dnes po třetí. A nejenom, že mám rád tedy humor Jana Krause, ale obecně mám rád i talk show. A když jsou tam pro mě osobně zajímavé osobnosti, tak se rád podívám. No to nemám, ale to je právě vždycky to kouzlo okamžiku. Na to se těším. To jste mě zaskočil, to bych se asi musel promyslet, ale zeptal bych se ho, jak se cítí v roli zpovídajícího. Já trému nemývám, ale těším se.